Nadační fond Aquapura jako jediný v České republice čtvrtým rokem pomáhá pacientům, kteří trpí poruchou srážlivosti krve. Na jejich podporu uspořádal 20. srpna 2014 v rezortu Golf & Spa Kunětická hora tradiční charitativní golfový turnaj. Mimořádné poděkování samozřejmě musí směřovat Golf Spa rezortu pod Kunětickou horou na Dříteči, že díky nim vlastně už po třetí můžeme tento turnaj pořádat. A poděkování také patří sportovním celebritám, které vlastně letos poprvé zavítali na náš nadační turnaj, ať je to bývalý profesionální hráč tenisu, pan Karel Nováček, tak i současná profesionální hráčka golfu Lucie. Je to samozřejmě osvěžení i pro náš turnaj i doufám, že do budoucna budou následovat i další hvězdy. Tak já si myslím, že to je určitě dobrá věc, je to důležité takhle podporovat lidi, co nemají to štěstí a nejsou úplně zdraví, no mají různé zdravotní problémy. Jsem ráda, že jsem se mohla zúčastnit, jako aspoň takhle pomoct, jenom tou svou účastí. Dobročinný účel turnaje byl motivací také pro bývalého 8. nejlepšího tenistu planety a vítěze 13 titulů ATP ve dvouhře Karla Nováčka, který účastí na golfovém turnaji osobně nadační fond Aquapura podpořil. Krásný den, krásný sportovní výsledky a samozřejmě podpora a nadace, a kterou Staňkovi založili před několika lety a myslím si, že všichni byli spokojení, včetně jich, a je to hezký prostě podpořit dobrou věc. Držím palce a se mnou můžou taky počítat. Náročného turnaje i souběžně pořádané golfové akademie pro začátečníky se zúčastnilo přes 60 golfistů, díky kterým získal nadační fond rekordní částku 85 400 korun. Jsme hrozně rádi, že můžeme nadační fond podpořit aspoň touhle formou. Myslím, že se to vede každým rokem a třetí ročník je toho důkazem. A já jsem hrozně moc rád, že se vybralo asi o třetinu víc než loňský rok. Úspěchy na akademii, to bylo to nejlepší, vidět ty nováčky, kteří ani ještě nevědí, jak držet hůl, jak s tím trošku nejdřív zápasí a pak vlastně po dvou hodinách naši pilné práce, vidím ty svoje i jejich výsledky, že opravdu to odletí třeba za 90 metrů hranici. Tak já to hodnotím velmi pozitivně, jsem velmi překvapen skutečně narůstajícím počtem účastníků. To jsem nečekal, když jsem přišel, tudíž i samozřejmě ziskem z tohoto turnaje a povedlo se počasí, což nám každý rok zatím vyšlo, takže doufám, že to v tomhle duchu a v tomto tempu bude pokračovat a hrozně se těším za rok tady na stejném místě na viděnou. Nadační fond Aquapura i nadále dovybavuje nemocnice, především hematologická oddělení speciálními přístroji, které usnadňují monitoring stavu srážlivosti krve u lidí, kterým byla tato nemoc diagnostikována.